Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes zase po hodně dlouhé době uděláme uh, lingvistické téma, které, když jsem nadhodil jako možnost na Facebooku, mělo to nebývalou odezvu. A podíváme se tedy na problematiku toho, kde máme psát čárky před A. A možná i některé další syntaktické problémy. A když říkám možná, tak tím myslím určitě, protože už mám připravenou PowerPointovou prezentaci s různými příklady, takže to vím. A jak stále diváci jistě vědí, tak PowerPointová prezentace musí být zásadně ze srdíčky na pozadí, a ještě tentokrát jsem to vylepšil ještě fontem Comic Sans. To je projev mého pasivního odporu vůči PowerPointovým prezentacím, které nás pořád všude nutí používat, a i když tabuly a křídu prostě žádné moderní technologie nemůžou překonat. A mimochodem ještě než začneme, tak chci upozornit, že linguistika není úplně můj primární obor. Jsem hlavně literární teoretik, jakkoliv mám pocit, že linguistiku ve škole učím častěji než literaturu, ale prostě jenom varování, že je dost možné, že něco řeknu špatně nebo nesrozumitelně. Takže víte, co máte v takovém případě dělat. Komentáře jsou dobré pro YouTube algoritmus. A tedy pokud jde o čárky před A, tak základní a bohužel velice nefunkční pravidlo, které se se nejspíš učili i na prvním stupni základní školy, zní, že před A se čárka nepíše. A pokud ano, tak vás na to paní učitelka upozorní. No, na druhém stupni jste se ale naučili, že to není zdaleka tak jednoduché a že hodně záleží na tom, v jakém vztahu jsou sobě věty, které pomocí té konjunkce A spojujeme. Jo, a čárku skutečně <kým> nepíšeme v případě, že jsou vedle sebe dvě věty hlavní v poměru slučovacím. No. A, takže tady si jenom přehodím slide. A to teda znamená, že obě ty věty by mohly stát samostatně, pokud jsou v poměru slučovacím. Že? Případně, že bychom mohli spojku A vypustit, aniž bychom tím nějak pozměnili význam výpovědi. Jo, takže si můžeme zkusit přečíst pár příkladů. Mm, takže věta A. Zašel jsem do města a koupil jsem si kebab. No, tohle jsou obě věty hlavní. Můžou stát nezávisle na sobě, jsou v poměru slučovacím. Tedy nejsou si nijak nadřazené a prostě vedle sebe ve dvou větách skládám nějaké dvě informace. No a B. E, tohle nejspíš všichni znáte už ze základní školy, ale zároveň si taky matně pamatujete, že pokud se spojka skládá ze dvou slov, a tak, a proto, a naopak. Tak už hrozí nebezpečí, že se čárka psát bude. A to je pravda, v zápětí se k tomu dostaneme, ale neplatí to vždycky. A čárka se nepíše ani v případě souvětí, která spojují výrazy označující buď nějaký výčet nebo prostou časovou následnost. Jo, tedy pokud jde o ten výčet, nejčastěji se bude jednat o spojku a taky a také. Což je například tady naše věta B. Ve městě jsem si koupil kebab a také jsem se vykoupal v Kašně na náměstí. To dělají studenti v Olmoci dost často. Jo, ostatně tohle platí v případě, že ve větě jednoduché použijeme zkratku označující nějaký neukončený výčet. Tedy a tak dál a tak podobně. Vysvětlat C. mám rád tenis, vaření, šachy a tak podobně. Jo. Věřte mi, že čárku před a tak dále jsem viděl v životě už asi milionkrát. Přestože existují velice výjimečné případy, kdy se čárka píše, píše i před a tak dále. To si pak taky řekneme. No a pokud jde o spojky vyjadřující prostou následnost, jo, nejčastěji to bude spojení a pak a potom, může být asi i a následně. Jo, tedy například věta D, šel jsem do města, koupil jsem si kebab a potom jsem se šel vykoupat do, do kašny na náměstí. A následně na mě někdo zavolal měšťáky. No a pokud jsou věty v poměru slučovacím, tak už je jedno, jestli jsou hlavní nebo vedlejší. Můžou to být úplně klidně dvě vedlejší věty v poměru slučovacím a stejně psát čárku nebudeme. Jo, tady například tady naše věta E: Potkal jsem jednoho známého, kterého nemám rád, a on nemá rád mě. Jo. Jenom pozor na to, že ani poměr slučovací nemusí na 100% znamenat, že čárku psát nemusíme. Ne, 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 to by bylo moc snadné. A každopádně, když se dostaneme k takovým zákeřným případům, tak se teď podíváme na, na nějaké poměry, tedy nikoli v slučovací, kdy se čárka před A psát musí. Což by platí i pro ostatní slučovací spojky. A i ani nebo. No a pokud jde o spojku A, tak se podle mě a podle Ústavu pro jazyk český tato spojka může vyskytovat jen v případě poměru odporovacího, důsledkového a stupňovacího. Jsou i další poměry, které vám můžou způsobovat problémy v případě jiných spojek. Tady je, myslím, největší problém se spojkou nebo, která může být použitá v poměru slučovacím i vylučovacím. Dost často můžete rozhodnout pocitově, případně použitím či nepoužitím čárky nějakým mě upravit či modifikovat význam věty. Jo, obecně to již platí, že o poměr vylučovací se jedná pouze v případě, že se obě věty či větné členy vzájemně vylučují. A proto poměr vylučovací, že nemůžou platit oba zároveň. A v takovém případě čárku píšeme. Tady například, pokud řeknu, já to tady mám, půjdeme na sever nebo na jih, tak v takovém případě se prostě musíte rozhodnout, jakým směrem půjdete. Jsou jen dvě možnosti. Ty směry jsou obrácené. Já samozřejmě s výjimkou přechodu severního pólu, tam si prostě jdete na sever a najednou jdete na jich. Ale zajímavější je to v případě, který jsem nastínil tady ve větě D2 tedy za újmu na zdraví nebo na životě, firma Amazon u svých zaměstnanců neručí. A tady už je to komplikovanější, protože poměr není úplně jako čistě vylučovací. No, když vás zabije v Amazonu spadlý regál, tak vám to zároveň způsobí újmu na životě i újmu na zdraví. Že jo? Takže ty možnosti se nevylučují a čárku v takovém případě psát asi nebudeme. A pokud byste chtěli flexy, tak tohle není čistě poměr slučovací, ale používá se proto výraz poměr alternativní. <kly> Ale to už se řeší asi až na vysokých školách. A poslední, co chci zmínit u spojky nebo je situace, kdy se můžete rozhodnout, a zda čárku napíšete nebo ne, a zmíníte tím ale význam věty. Klasicky by byl primitivní případ věty ve stylu tady D3, kup jablka nebo hrušky. Tady platí, že pokud čárku napíšu, tak se disciplín musí vybrat. Buď koupí jablka a bude jablečný koláč, nebo koupí hrušky a budou... Hrušky na červeném víně. Ale s oběma recepty se prostě patlat nebudu. Musí se vybrat. Jo? Pokud napíšu čárku před nebo a on koupí a hrušky, tak má průšvih. Ale k tomu bych chtěl ještě říct uh, to, že čárka před nebo je tak komplikovaná, že při analýze textu občas nelze jednoznačně říct, jestli tam ta čárka patří. Že prostě nevidíme do hlavy autora textu a z toho důvodu nemůžeme jednoznačně posoudit, jestli se jedná o poměr slučovací, vylučovací nebo alternativní. A z toho důvodu jsou učitelé i korektoři v tomhle směru dost lenientní. A pokud vám můžu něco poradit, tak když sami píšete a chcete vyjádřit slučovací poměr, vyhýbejte se spojce nebo a nahrajte ji spojkou a. A pokud píšete a chcete vyjádřit poměr vylučovací, použijte radši konstrukci buď nebo. Jo, tedy kup buď hrušky nebo jablka. Tam se čárka psát musí a není kolem toho žádné dráma. A mimochodem, když už vám dávám Takovéhle uh, triky na obezličky, tak vám prozradím jedno tajemství, které vaši učitelé nechtějí, abyste věděli. Je to skutečně tak? Existuje pojem pocitová čárka. To je ale očividně dvojsečná zbraň a musíte si být zatracení jistí, že si ji dokážete obhájit, pokud se po diktátu pustíte do hádky s učitelem, že ta čárka, kterou vám označil jako chybnu, byla pocitová. No ale co už. Um, takže jsme si tady udělali malou odbočku ke spojice nebo. A teď se vrátíme k případům, kdy není spojka A v poměru slučovacím. A jak vidíte v PowerPointu, tak první příklad je ten nejvzácnější, kdy je spojka v A v poměru odporovacím. Jednodušší je první příklad, kdy je A doplněné ještě o výraz ne nebo nikoliv, které ze své podstaty vyjadřují odpor. A v takovém případě je čárky píšeme a může se jednat, dejme tomu, o větu A. Měl si si zničit a ne si jedním stát, a No, Nebo věta B. Chtěl jsem koupit jablka a nikoli hrušky. Co ja, jsem to pro boha udělal? E, problém ale je, že spojka A e, může vyjadřovat odporovací poměry v případě, kdy stojí sama o sobě. No, například tady v naší větě C. Běhal nahý po městě v polárních mrazech a rýmu nedostal. Nebo D. Moc chtěl zvítězit a skončil poslední. Jo, a tady opět platí, že existuje nějaký, jak to říct, vyjednávací prostor. Jo, tedy, že to není úplně stoprocentně předepsané a občas je prostě lepší <kým> jít na to pocitově. Ale na tenhle problém, myslím, narazíte jen vyloženě v případě nějakých zákeřných diktátů nebo vyloženě testů na pravopis a gramatiku. Kde pokud něco píšete vy sami, je mnohem jednodušší použít nějaký vyloženě odporovací výraz. No typicky spojky ale nebo avšak. No, tedy jednodušší verze, kde neriskujete chybu, by byla moc chtěl zvítězit, avšak skončil poslední. Nebo... A, co to bylo? Jo, běhal nahý po městě, ale rýmu nedostal. A tohle je mimochodem i pravidlo, které můžete uplatnit v obráceném směru. Jo, no, tedy třeba při tom diktátu. Zkuste si tu spojku A nahradit spojkou odporovací a pokud to jde, tak by se tam čárka psát měla. No, ale pojďme dál. Slide 6, a tady máme důsledkový poměr. A tohle je celkem snadno zapamatovatelné, a Word to dokonce podtrhává. A přesto se ale jedná o jednu z nejčastěji se objevujících chyb, především tedy na českých internetech. A čárku tedy píšeme v případě, že za, za ní následují tvary, tak proto. A tak a proto. Nejčastěji tyhle dva jsou i jiné. A to souvětí potom vyjadřuje nějaký důsledek nebo následek popisované situace. Jo, například úplně banální příklad by byla věta A. Byl jsem nemocný a proto jsem nemohl jít do školy. A nebo B. Došla mi hotovost a tak jsem si nemohl koupit další pivo. Tohle je myslím jednoduché a prostě jen stačí si uvědomit, že ty věty nejsou slučovací, ale jsou na sobě závislé a vyjadřují nějaký důsledek, nějaký následek událostí. Ovšem, jak jsem zmiňoval, že na tohle vás upozorní textový editor a podtrhne vám takovou chybu modrou barvou, tak tady se taky musí trávat bacha, jelikož Word není zase tak chytrý a prostě kdykoliv vidí vedle sebe a tak, kterým nepřeschází čárka, tak to vyhodnotí jako syntaktickou chybu. Jenže ono to slovo tak nemusí být nezbytně součástí konstrukce a tak a může stát vedle spojky tak samostatně. Opět tohle zní asi komplikovaně, ale. Můžeme se tady vysvětlit pomocí fráze a tak dále. No, o tom už jsme mluvili, že před těmito neukončenými výčty se čárka nepíše. No, takže například tady věta C, mám rád kočky, sport, počítačové hry a tak dále. No. Um, no, někdy je to ale komplikovanější. No, například jsem vymyslel souvětí D, tedy koupil jsem si počítačovou hru a tak moc jsem si užil, že jsem si koupil i její druhý díl. Jo? A když tuhle větu napíšete do Wordu, můžete to klidně zkusit, já jsem to zkoušel, tak vám potrhne to e, slovo hru s poznámkou, že máte doplnit čárku. Jo? Ale vy v takovém případě zvolíte možnost ignorovat, protože jste chytřejší než Word. Jo? Ale teda proč tady vlastně čárku nepíšeme? No, protože to tak není součástí důsledkové konstrukce, a tak, níbrž se váže jako zesílení na to slovo moc. Jo, tedy, jak moc jsem si tu hru užil? Užil jsem si tak moc, že jsem si koupil i pokračování. No. A ještě poslední věc, opět spíš taková jenom perlička, ale můžete napsat větu důsledkovou, ve které ale bude slovo tak nijak oddělené od spojky a. No, tady například se můžeme podívat na větu e, jeho vlak měl zpoždění a na schůzi proto dorazil s půlhodinovým spožděním. No. A tady už jsou obě části konstrukce oddělené a tomuhle se říká takzvaně slabý důsledkový poměr. No, ty a, a tak jsou sice signalizují důsledkovou větu, ale jsou od sebe oddělené nějakými jinými slovy. A pokud máte slabý důsledkový poměr, tak dobrá zpráva je, že tady je to pocitové. A můžete si vybrat, jestli čárku napíšete, nebo ne. Takže opět tady vlastně nemůžete udělat chybu. A pokud se nejste jistí, jestli máte čárku před konstrukcemi a tak, a tedy, a proto, a tudíž, jestli tam máte napsat, uh, můžete to vyřešit šalamounsky a obě části konstrukce od sebe oddělit nějakým jiným slovem a jste s obliga a nemůžete udělat chybu. You're welcome. No, a teď už se teda přesuneme na slide 7, uh, kde číhá asi nejzákeřnější případ psaní čárky před A. Uh, takový, kde myslím, nejčastěji nacházím chyby. A to i v případě novinářů či nějak jako jiných vzdělaných lidí. A jak vidíte na obrazovce, pokud si to teda neposloucháte jako podcast, tak se jedná o čárku oddělující vloženou vedlejší větu. Jo? A věc má tak, že pokud máte strukturu souvětí takovou, že začíná věta hlavní, následuje věta vedlejší, která je rozvíjí, a po ní jde zase věta hlavní, uvedená spojkou A, může to být klidně i ve slučovacím poměru, potom píšeme čárku. Jo. Ono to technicky, že není čárka přetá, to technicky je čárka oddělující vloženou vedlejší větu. Ale můžeme si přečíst ukázkovou větu, větu A, tedy vrátil se domů z hospody, kde se byl dívat na hokej a hned vytáhl z ledničky pivo. Hm. A tady vidíte, že první věta je hlavní a ta třetí na ní navazuje. Teda vrátil se z hospody a vytáhl z lednice pivo. To je prostě primitivní souvětí složené ze dvou vět hlavních v poměru slučovacím. Hm. Když mezi ně ale vložíme vedlejší větu, že v tomhle případě přívlastkovou, um, teda příslovečnou, sorry, uh, taky pak musíme taky oddělit z druhé strany. Jo? A můžeme si zkusit ještě mm, jednu vedlejší větu vloženou, Tahle bude přívlastková, jsem to řekl, protože jsem se díval už na tu druhou předtím, uh, protože tato se z mé zkušenosti objevuje nejčastěji následovaná spojkou A, jo? takže se u ní nejčastěji objevuje tenhle typ chyby. Tady, tady jsem vybral legendární větu Jednoho nešťastného komentátora České televize, který komentoval tenis. Ve finále se střetnou Rafael Nadal, který porazil Srba Diakoviče. A Roger Federer, který si v semifinále pohrál s Pérem. Tedy s Benou Pérem, francouzským to tenistou. Jehož příjmení je Pér. Najděte si to, je to na YouTube. Je to fakt dobrý. No. Takže opět vidíte, prostě ve finále se střetnou Rafael Nadal a Roger Federer. Ale když jsme tam ještě dali tu přivlaskovou vedlejší větu, která nám něco říká o tom Nadalovi, že teda porazilo Srba Děkoviče, tak potom už zase to musíme oddělit čárkou. Tak a poslední problém s čárkama před A, to už je skutečně takový bonus, jo, protože to je něco, co nejspíš umí jenom učitelé češtiny nebo nějací fanatici do, do gramatiky. A jde o situaci, která je podobná té předchozí, ale. Je to trošku obrácená. V čárku před A napíšeme i u věty, která je vložená mezi dvě, mezi dvě věty hlavní. Jo? Takže začneme ukázkovou větu a pak si to vysvětlíme. Tedy to bude věta C, která bude znít: Jeli jsme na nákup, a jelikož se nám rozbilo auto, vrátili jsme se domů. Jo? A nebo věta D. Uh, celý život jsem se učil zpívat. A přestože jsem se přeci jen trochu zlepšil, ním pořád jak nachlazená kočka. Jo? A teda o co se tady jedná? No obě ty vedlejší věty, vložené mezi dvě věty hlavní, ve skutečnosti rozvíjejí tu třetí větu souvětí, nikoli v tu první. Jo? Tedy vrátili jsme se domů, protože se nám rozbilo auto. Nebo zpívám pořád špatně, přestože jsem se trochu zlepšil. Takže opět tohle je něco, kde tu čárku musíte napsat, ale jak jsem říkal, tohle je jednak typ věc, který se objevuje celkem málo a jednak to je něco, v čem, myslím, dělají chyby i lidi prostě s velmi dobrými znalostmi češtiny. Takže za to vás, myslím, nikdo ve škole trestat nebude a v reálném životě se vám taky nikdo nebude posmívat, když takovouhle chybu uděláte. To je spíš jen takový bonusový materiál. No, a to jsou podle mě i podle různých příruček a pravidel e, nejčastější situace, ve kterých je nutné, nebo aspoň možné, e, napsat čárku před A. Jo, a zatímco třeba čárka před důsledkovým poměrem je, myslím, něco, co by měli znát i lidi s maturitou, tak třeba ten poslední příklad s tou vloženou větu vedlejší mezi dvě věty hlavní vás, myslím, moc trápit nemusí. A hlavně pamatujte, že existuje pocitová čárka. S touhle znalostí je psaní čárek před A o dost jednodušší. A nakonec jsem si pro vás ještě připravil několik vět na procvičení. Um, můžete si zastavit obrazovku a vyřešit si je. Číst to asi nebudu, protože pokud tenhle podcast jenom posloucháte někde na Spotify a nemáte to s obrazem, tak byste si ty věty stejně neměli šanci zapamatovat všechny. Takže napište řešení do komentářů, já vás tam nechám o tom chvíli diskutovat, protože komentáře jsou dobré pro YouTube algoritmus. Takže prostě můžete odpovídat, že jo, věta A, ano, Rozuměj, má tam být čárka. Věta B, ne, nemá být čárka. Věta C, možná. Záleží na vašem pocitu, správně jsou obě varianty. Ale to mimochodem není řešení těch prvních třech vět, to jsem jenom tak nadhodil. A ještě bych měl říct, že některé ty věty v tomhle cvičení jsem vzal ze stránek ústavu pro jazyk český. Protože už jsem si vlastních vět vymyslel dost a oni se na mě určitě zlobit nebudou, protože ty věty používá většina učitelů. Takže tady to máte, nechám vám to tam asi ještě pět vteřin, abyste si to mohli stopnout a vyřešit, a to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud vám to video přišlo užitečné, tak dejte vědět a někdy příště se můžeme podívat třeba na nějaké další chytáky, jako jsou vím, přívlastky a přístavky, přechodníky, doplněk a podobné alegrace, které už několik generaců trápí české školáky i dospělé uživatele psaného jazyka. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Čekněte naše sociální sítě, především Facebook a Instagram. Můžete se taky podívat na můj Twitch, kde hraju většinou videohry, ale to je fakt jenom pro moji zábavu, spíš než pro vaši zábavu. <laughs> a taky pokud máte pocit, že nás chcete podpořit nějak finančně, máme Patreon, kde dostanete nějaké bonusové epizody a hlavně přístup do Discordu kde spořádáme pravidelné literární večírky s patrony a tak podobně. Samozřejmě online, ale někdy i offline. A máme furt ještě merch, hrníčky, trička, takže tak samozřejmě typický, typické zakončení každé správné prezentace. Mějte se hezky a příští týden si zase uděláme nějaké literární téma. Čau.